lidi. Top ten fejky, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Krát dvě, krát tři, nebo třeba i krát čtyři. Proč? No protože když jsme zakládali tenhle kanál v roce 2017, tak krátký videa nám přišlo jako dobrý nápad, jakože to bude šetřit váš čas. Jenže pak přišel TikTok a YouTube nechtěl přijít o svoje diváky, tak udělal podobný koncept, a to sice shorty. Tím pádem krátký videa se věnují shortům, krátký videa jsou posílaný v rámci shortů, postovaný dál, a ty krátký klasický videa prostě YouTube nikam neposílá. A proto, aby jsme nemuseli končit s tímhle tím kanálem, tak občas musíme udělat i delší video, jako je tohle. Tak snad vám nebude vadit, že tenhle díl je o něco delší. Každopádně po skončení tohletoho videa nám dejte i nějaký ten komentář pro algoritmus YouTube, který prostě tak funguje, že postuje delší videa a hlavně videa, které mají hodně komentů. Díky. Ahojte u dalšího topového speciálu, tentokrát s děsivými a často utajovanými ruskými experimenty, které světu naháněly husí kůži. Nebudeme tu rozebírat pokus lomeno nejslavnější hoax o spánkovém experimentu, který jsme do detailu rozebírali na našem druhém kanále do 2 minut plus. A vrhneme se rovnou na zvrácené představy o tom, že by se atomové zbraně používaly i jinak než k vojenským účelům. Třeba k vytvoření obřího jezera lomeno nádrže. Tento revoluční projekt byl nazván Plowshare program a byl zahájen v roce 1950. Oficiálně pokračoval až do roku 1975 a bylo během něj provedeno 27 jaderných zkoušek. Na základě oficiálního dokumentu nebyla žádná část testů dokončena. Mezi nimi ani plány vytvořit pomocí jaderného výbuchu přístav. Většina lidí by předpokládala, že projekty byly pozastaveny z bezpečnostních důvodů, ale hlavním důvodem měly být finance. Inženýři byli přesvědčeni, že konvenčními prostředky jsou schopni stavby dokončit levněji. I přesto roku 1965 v Kazachstánu v kazachstánském Čaganu Sověti odpálili zařízení o síle 140 kilotun, umístěné do 178 metrů hluboké jámy, aby tu takovou obří vodní nádrž vytvořili. Jenomže tak nějak nepočítali s obří dávkou radioaktivity. Nádrž s objemem přibližně 10 milionů metrů krychlových, neformálně známá jako Čaganské atomové jezero, obsahuje téměř 100krát vyšší hladinu radionuklidů, než je povolená úroveň v pitné vodě. Podle odhadů uniklo přibližně 20% radioaktivní splodin z testu v Čaganu a zjištěny byly dokonce i nad Japonskem. Lidé se tu na kráter, o kterém se původně nemělo vědět, mohou podívat jen v ochranném oděvu a masce. Sovětský svaz se vždy snažil o zbrojní převahu. To platilo i ve 30. letech 20. století, kdy jen vyvolení věděli o projektu Bojový krtek. Zařízení, které se podvrtává pod zemí a nese sebou ničivé nálože, aby rozbíjelo nepřátelské infrastruktury. Krtek byl dlouhý 35 metrů a cestu pod zemí si razil rychlostí kolem 7 km za hodinu. V 60. letech byl zdokonalený a v plánu bylo jeho převezení ponorkou k americkému pobřeží co nejblíže San Andreas, které je náchylné k zemětřesení kvůli tektonickému zlomu oddělujícímu západní část Kalifornie. Krtek tu měl po podvrtání spustit zemětřesení a tsunami. Při předcházejících pokusech ale celé zařízení explodovalo, a to i s posádkou v Uralských horách, načež byl objekt propuštěn pro jiné Stalinovy priority. Rusko ve 20. letech 20. století stálo v čele výzkumu lidských krevních transfuzí a první krevní banky na světě byly v té době založeny v Moskvě a Leningradu. Poněkud neortodoxním biologickým výzkumem prováděným v Rusku po revoluci mělo být používání krve z mrtvých těl pro transfuze. Patřil k tomu i kousek vědce Alexandra Bogdanova. Ten měl nápad použít krevní transfuze v boji proti stárnutí. A koho lépe použít jako pokusného králíka než sebe? Údajně se zdálo, že prvních 11 transfuzí bylo úspěšných. Přátelé vědce ho shledali dokonce omlazeným. Sám si přitom pochvaloval, že mu přestali vypadávat vlasy a cítil se plný sil. Jenže to nakonec celé dopadlo špatně. V březnu 1928 si Bogdanov vyměnil zhruba litr krve s o 30 let mladším studentem a po 14 dnech v bolestech zemřel. Zpráva o jeho smrti se objevila v tisku po celém světě. Spekulovalo se, že student trpěl malárií a tuberkulózou, že šlo o sebevraždu nebo dokonce vraždu. Ovšem důvod byl nejspíš úplně jednoduchý. Rozdílný RH faktor, tedy druh krevní skupiny obou mužů. Někteří říkají, že to nebylo selhání šíleného vědce, ale že si vzal život kvůli problémům se Sověty. Ve 30. letech 20. století pak zase jiný vědec, Sergej Judin, vymyslel řadu metod, jak uchovat a uložit krev mrtvých lidí a použít ji pro transfuze lidem živým.
Jako mnoho jiných vědců měl Judin problémy s revolucí, byl zbaven zodpovědnosti a poslán do koncentračních táborů, ze kterých se nakonec dostal, ale zemřel brzy poté. Drastické pokusy a experimenty na zvířatech v Sovětském svazu měly svoji historii, která přetrvávala od do Pruska. Spekulovalo se o křížení žraloků s jinými druhy, aby se vytvořila ještě agresivnější a nebezpečnější zvířata, která by se mohla nakonec zapojovat do vojenských akcí a zajišťovala převahu Sovětů a Rusů nad nepřítelem. Křížení nakonec v Rusku a pak v Sovětském svazu mělo svoji dlouholetou historii, sahající i k počátkům minulého století. V ní dominoval vědec Ilja Ivanov, ústřední postava experimentu vytvoření křížence člověka a lidoopa. Do podvědomí se dostal oplodňováním klisen s prstem odebraným od hřebců. Ve volném čase se pak zabýval křížením koní a oslů, skotu a antilop, myší a krys a mnoha dalších druhů. Za dalším krokem měla stát Ivanovem deklarovaná příbuznost člověka se šimpanzem. Vědec, který si vysloužil přezdívku Rudý Frankenstein, se nejprve pokusil oplodnit 3 šimpanzí samice mužským genetickým fondem. Ale pokus byl neúspěšný. Podporovaný Stalinovým režimem, který viděl v nové bytosti dokonalého, odolného, listy a větve pojídajícího vojáka, se rozhodl pro opačný postup, oplodnit ženy šimpanzím spermatem. Dokonce k tomu měl ženy i sehnat, kterým utajoval plnou podstatu pokusu. Mysleli si totiž, že mělo jít o klasické umělé oplodnění člověkem. I to nakonec selhalo, tedy alespoň jak ukázalo odhalení celého pokusu po roce 1990. Jen pro otrlé byl i experiment vědce Vladimíra Děmichova, který chtěl světu představit dvouhlavého psa. Bytosti, které tvořil, vypadaly jako dílo samotného Frankensteina. Počínaje rokem 1954 započal Děmichov a jeho spolupracovníci sérii operací, které měly jediný cíl – přidělat na tělo zdravého psa další hlavu a zjistit, jak dlouho obě zvířata vydrží. Každá transplantace měla jinou míru úspěšností. V pořadí 24. pokus se ale dostal do hledáčku médií. Hlavními aktéry byly 2 zatoulaní psy, německý ovčák Brody Jaga, Trump a menší pes Šavka, kterému Děmichov amputoval dolní část trupu. Poté provedl řez na Trumpově krku, spojil cévy a vše zašil. Operace trvala 3,5 hodiny. Když se psi probrali, mohli obě hlavy slyšet, čichat i polikat. Šavka byl schopen dokonce pít, ale jelikož nebyl spojený se žaludkem svého hostitele, vytékala z něj jen voda trubičkou. Toto nešťastné stvoření žilo pouhé 4 dny, protože se mu nakonec poškodila žilka v krku. Celý hrůzný pokus přitom ve skutečnosti ničemu neprospěl. Šlo o jasné týrání zvířat a tento fakt umocňují i fotografie s výmluvnými smutnými pohledy obou psů. I přes hrůzu experimentu a paradoxně i přes jeho původní utajování se objevilo několik následovníků Děmichova po celém světě. O podobný kousek se totiž pokusil také francouzský chirurg Alexis Carrel. Jeho dvouhlavý pes však žil jen pár hodin. A později se ukázalo, že v odkazu šílených lékařů chce pokračovat i italský neurochirurg Sergio Canevaro. Transplantace hlavy má být podle něj jen otázkou času, že se má odehrávat v Číně, kde je lékařská etika spíše záležitostí šedé zóny. Podobně v Sovětském svazu probíhal ve 30. letech 20. století jeden z nejbarbarštějších vědeckých pokusů v dějinách. Rudí biologové usekávali psům hlavy a pak se pokoušeli zvířata zachovat co nejdéle naživu. Tyto experimenty probíhaly v režii biologa Sergeje Brukoněrka a většina světa o nich dlouho netušila. Přestože před 100 lety byly etické zásady ve výzkumu zvířat výrazně méně přísné, stejně by asi Evropu i Ameriku Brukoněrkovi pokusy přinejmenším znepokojovaly. Až roku 1940 se do Velké Británie dostaly filmové pásky, na kterých byly experimenty natočené. Ruský vědec se na nich pokoušel přivést k životu srdce a hlavu psa. Oba orgány byly přitom od těla zvířete oddělené. Co na tom bylo nejpřekvapivější, experiment se povedl. Hlavu se opravdu dařilo držet naživu i bez těla. A dokonce to vypadalo, že se hýbala. Reagovala na podněty, jako je světlo a zvuk, a dokonce se zdálo, že poliká potravu. Pokusy vědec prováděl na desítkách až stovkách psů a úspěchy měl zaznamenávat také v případě, kdy podobně jako Děmichov tělo jednoho psa přišil na hlavu jiného. Po rozpadu Sovětského svazu se vědci shodli na tom, že Brukoněrko výsledky svého výzkumu tak trochu přeháněl. Tvrdil totiž, že psi s amputovanou hlavou po pokusu žili dny až týdny. Ze záznamu se nakonec potvrdilo, že šlo spíše o hodiny. Dalším druhem pokusů, které Brukoněrko na psech prováděl, bylo odsávání krve. Z těla živého psa nejprve odčerpal veškerou krev a pak ji zase do nebohého zvířete napumpoval. Psi to sice poměrně často přežili, ale se zásadními následky, s těžce poškozeným mozkem a smizivou šancí na přežití. Navzdory znepokojivé povaze přispěly Brukoněrkovy experimenty
pacienty k rozvoji technik operace otevřeného srdce, transplantace orgánů a sestrojení funkčního mimotělního oběhu. Zatímco Američané, Britové i Francouzi museli pod tlakem veřejnosti ustoupit od experimentu s delfíny, kteří by minami sebevražedně likvidovali vojenské lodě, v zemích bývalého Sovětského svazu s tím nepřestali. Naopak, vojenští delfíni jsou tu dodnes součástí námořnictva. Sovětský svaz údajně zkoumal možnosti výcviku delfínů pro různé vojenské úkoly, jako je právě detekce min, podvodní sabotáže nebo lokalizace nepřátelských potápěčů. Ruské námořnictvo se přitom při anexi Krymu v roce 2014 zmocnilo i ukrajinských bojových delfínů a tuleňů, kteří byli chováni v Sevastopolském oceanáriu. Podle potvrzení satelitů z dubna 2022 umístilo u vjezdu do přístavu Sevastopolu dvě ohrady pro delfíny. To odpovídalo snaze ochránit Sevastopolský přístav od sabotáží cenných lodí, které v něm kotví. Delfíny měli Rusové totiž cvičit například k usmrcení potápěčů, kteří by chtěli vniknout do přístavu a provést sabotáž některé z lodí. Kromě útoků na potápěče jsou ale delfíni využíváni i pro další své vlastnosti, kam spadá jejich inteligence, obratnost nebo schopnost rychle se ponořit do velké hloubky a v podstatě obratem vyplavat na hladinu. To mělo sloužit i k hlídání vymezeného prostoru, ze kterého nemají po výcviku tendenci prchat na volné moře, ale vracet se do zmiňovaných ohrad. Navíc kromě vyhledávání min měli být savci údajně cvičeni také ke kladení výbušnin na trup nepřátelských lodí a ponorek. Ovlivňovat počasí zkoušelo více mocností, jako Amerika se svým projektem HARP. Sovětská varianta se jmenovala projekt Sura a byla provozována od roku 1976 do roku 2002. Cílem projektu bylo vyvinout technologie pro zmírňování přírodních katastrof, jako jsou sucha a povodně. Stanice Sura byla umístěna v údolí Sura v Povolží. Projekt se snažil popsat ionosférické proudy, které se na vývoji počasí podílely. Zároveň zařízení vysílalo elektromagnetické vlny do atmosféry s cílem ovlivnit srážky a další meteorologické jevy. O projektu se ale dozvěděli i Američané, kteří posléze dokonce obvinili Rusy z hurikánu Katerina, že šlo o smršť, ke které ruské pokusy pomohly. Projekt Sura byl v roce 2002 ukončen z důvodu nedostatku financování. Nicméně data a poznatky z projektu Sura nadále slouží vědcům k pochopení meteorologických procesů a k vývoji technologií pro zmírňování přírodních katastrof. Tak co na tyhle pokusy a experimenty říkáte vy? A chtěli byste něco podobného i příště? Jestli jo, napište to do komentů. I pro algoritmus, díky za to. Přidejte like, odběr se zvonkem a zase brzy. Adios amigos, čus! Čas je vždycky zdejší s tebou v noci ve dne, na zemi i na měsíci. Je to komodita nejcennější, se všech vteřin se stanou věční uprchlíci. Chtěli jsme ho šetřit a pak bizáru, poznání a duetu a chillování. Jenže YouTube obsah nedává, spíš reklama, peníze jsou motrem hlavní zbraní. Na algoritmu jsme prekrátký, z internetu nevyští má cash, co by stál za to. Dvě minuty jsou málo, nic čeho kapou škvarky, co by prostě stálo za to. Tak dokola posílá jen dlouhý puse, hity, někdy shity. Tak přidáváme svoji dráhu, když dáš koment, přidáš se i ty.